Ahoj, tady je Dosty, vítám vás u nového videa. Jak jste si mohli všimnout, tak dneska budeme hrát Skywars. A můžeme jít? Tak jsme na mapě. Já jsem si sbíral Kit Batman, protože má hrozně dobré věci. Tak. Tady na té mapě se mě docela daří, takže je superový. No ty při tom natáčení. To mohlo být. Tak jo, tohle. Mám. Takže potřebuji nějaký kalhoty, ale. Tak jo. My půjdeme asi sem. Takhle. Bude to být jednodušší. Hele. Tady jsou celkem dobré věci. Tak full dia nejsme. Škoda. Ale konečně. Tak to teda je ne. Takhle si tady dáme. Věci, které nepotřebujeme. Takhle. Mohli bychom možná jít. Ale. Tady tu sekírku asi budeme používat, ona je docela lepší. Tak. Jsme na středu. To už nedá se bylo, no. Škoda. A dokonce je. Ne, ne. Ne, prosím. Nech mě bejt, cizinče. Dostal jsem se. Jo. Cizinče, mě tak nic nemůžeš udělat. Když jsem se docela dost zlobil. Tak se dostaneme až tamhle. Jo. Takhle. A se budeme dělat sraba a jdeme. A tak, jo, super, přesně. To je maker. Možná odletí. Jo, my jsme ho zabili. Yes. Tak první výhra. Tak jsme na druhé mapě, která se jmenuje End. A celkem bych chtěl, aby jsme vyhráli. Tak, můžeme začít. Tak to teda ne, to blbý věci, to jsou blbý věci. Jenom ironový. To bych chtěl spíš nějaký diamantový. No, to se chodí nechte. Šípy se možná budou hodit. Jdeme ho zabít. Kde je? Tamhle. Ne. Proč se to tak muselo seknout? Já nesekla. No to je jedno. Tak teď to bude určitě lepší. Tady tu mapu jsme jednou vyhráli, tak zkusíme ještě jednou. Jsem tam netrefil Ender Pearl, to byla škoda.
Ale to je úplně jedno. Čekaj, my nemáme meč. Už jo. Tak jo. Tohle bychom měli. Takhle. Proč jsem to vyhodil? Asi věci ale nevyhazujou, ne? Jo, chápu to. To nejde na to. To není 1,9. Asi sportky, no to je chudák. No to je úplně jedno. Aspoň máme větší štěstí k víře. Tak jak vidíme, tak máme enchantovaný jablíčko. Takže máme hlad. Jinak by nám ho osud nedal. Možná. Tak jo, vezmeme si tohle. Jsme tu. Další enchantovaný jablíčko. To zatím nepřihánějte. Tak já ho takhle nesestřelím touhle tyčkou. To je ten starter. Kterýho jsme se střelili jednou. Kterýho teďka vůbec nevidím. Jo, tak pohoda. Toho nezvládáme. Ale jo, zvládáme. Super, to zase to prohrál. A vyhráli jsme to. Ta mapa mně přijde nějaká lehká. A to jako je hodně. Tak, vybereme tohle. Teď už máme. A super. Tady je vlastně jenom 1,6, to je blbý. Tu mapu jsem moc nevyhrával, no. Škoda. Tady vždycky zatím někdo zabil. No to je jedno. Takže jsme to. 4 z 8. 6 z 8. Tak až budeme aspoň na 5 sekundách 3, tak přijdu. Nebo přepnu to. Tak jsme na 4 sekundách. Právě jsme začali. Mám tady ty věci, jo. Zase nic extra. Kdybyste věděli, kde je tady nějaká cesta, tak mě prosím poraďte. A super. Tak dobrý, jo. Jsem u toho, super. Mě moc nestávalo. Počkej, já tě nevidím. Chudák. Do mě, ale já jsem tě neviděl. Jsem musel takhle perdu střelit. Takhle, takhle. Super. To je ještě lepší. Tak jo. Jsme full dia. No chápete tohle? My jsme full dia. To už se moc nestává v dnešní době. Tak toho se střelíme. Aha. No tak nesestřelíme. On neměl, to je chudé, jako neměl ani Ender Pearl. Tak dostřelíme tam. Ne. Tak počkejte, já jsem tady taky ne. Tak jako ještě se střelím. Juhu.
Vyhráli jsme to. Jo. Ne, nevyhráli. On je tady ještě jeden. Aha. Tak nic no. Tady by něco šťouchlo. Tak jo. Co to furt je? Tak jsem to bude akorát. Ne. No tak to je jedno. Se může stát jenom mě, to je škoda. Tak a teď si zahraju úplně poslední hru. Tak, tohle jsem ještě nikdy nevyhrál. To by to mohlo být poprvé, ne? Tak jo. Je kloužem nějak. Tak jo. My to jdeme vyhrát. Tak skoro všechny čestky vybraný. Máme asi takové dobrý věci. 12 center perel, cože? To je nějak moc, ne? Tak asi někam letíme. Če, ono jich ještě tolik. Blázniví hráči. Super, jsme na tom. Tady není hráč. Tak jsme tady něco omylem vzali, no. Jo, to nám teďka pomůže. Jsme full dia. Tak. Kde to tak? Tak se posunu. Tak. Zkusíme ho strefit. Proč to? No tak škoda. Zkusíme zabít tohohle. Takhle potichu tady bejt. Nezbláznilo se tady to trošku. Toho naštve. Cože? On to přežilo, to zvíře blbý. No tady jsou nějaké věci. To se mně trošku líbí. Tak jo. Buff. Ne, tohle se mě u něj seká, to prohraju. Máte ne? Je dobrý. Tak to je blbý. To hrozně seká u něj. Vidíte, že když teďka budu třeba tamhle, to bude pořád sekat. Počkat, co se děje. No, možná to je trošku lepší už. Tak jo. A já vím, že by se mohli klidně tamhle. To se seká. No to jenom tak nepřežiju.
Tak já bych je jako rád zabil, ale... Tohle jsou strašlivě mega velký lagy. Tak jo. Umřeli jsme... Cože? Ne, myslím, že to neportne. Tak jo. Posledních 2 enderperly máme. A možná už bychom mohli jít na zestřet, ale to zase lagovat, co? Tak jo, na to už když tak nás zabiju, no. Taková delší hra, no. Tak jo. Dalky máme. To je něco neviditelného? Ne. Jenom takový info, že příště budeme hrát na Survival Games, budeme na serveru Survival Games budeme hrát. Jak se to jmenuje? Lucky Wars. Určitě víte, že tamto je takový dobrý. A tady do plave. Krucinál. Tak jako co? Tak to za to zaplatíš jako. Tohle si jako přehnal docela, jo? Tohle mě hodně naštvalo. Jsi ty Juniora nebo Beast of Pax? Tebe. Musím zabít Juniora. Ne, prosím. Seklo. No to je jedno. Tak já děkuji za shlédnutí tohoto videa. Čau.